Zdar lidi, já vás vítám po dlouhé době u dalšího videa a toto video bude z Piston Architect, kde je s naším úkolem postavit tu největší a nejlepší věznici na země kouli a vlastně, aby jsme co nejvíc nepříjemnili život našim vězňům. Ne, samozřejmě ne, je to prostě hra, kde musíte postavit vlastní věznici, tak aby se tam měli vězni příjemně, aby nebyla žádná spoura a nikdo vám neutek. To musíme skoro být všechno dohromady, takže se na to pomalečku vrhneme, ať máme čas trošičku vám představit tuhle hru. Tady můžete vidět na začátku, že jsem si udělal nějaký plánování té věznice, jak to bude vypadat, takže vám to trošičku představím, jak to mělo vypadat. Tady bude, začneme od začátku, tady bude průchod, kde přijdou ty vězni, tady přijdou ty vězni, půjdou dovnitř. Tady se bude ty vězni předávat. Což jako vy, když budete na letišti, tak si tam vezmete občanku, všechno, pás, musíte to tam taky, musíte ukázat vaše osobní věci. Tady prostě oni budou muset se slízt, odevzdat věci, převlíknout a odsaď budou rozdáváni do dalších cel. Takže cely máme tady. Tady budou cely, vidíte, že tady jsou jednotlivý cely, zatím je tady málo, bude jich tady víc těch cel. Tady jsou jistý chodbičky, ještě tady přibydou za chvilku sprchy, na ty se podíváme, ty jsem zapomněl. Tady bude dvůr, přes ten dvůr oni budou procházet tady do jídelny. Tady bude jídelna, která potřebuje kuchaře a kuchyň, která bude tady. Jelikož celá věznice, vesnice se nechtěl říct, celá věznice potřebuje taky nějaké vedení, že ano. Takže vedení bude samozřejmě tady pro ty páni v tom sáčku, který v životě nic nedělali, ale to je jedno, budou tady tři kanceláře, kterých bude časem taky víc. Tady chodba, to bude vlastně z té recepce nebo z té příjmkové místnosti, bude vlastně tady takhle cesta do těch kanceláří. Já si myslím, že jsme si to představili dost. Vězni nám dorazí za zhruba 23 hodin a 57 minut, mám to pozastavěný, aby než přijedou tamhle ty pracanti, ty, kteří nejsou v těch kvádrech a musí pracovat, aby vydělali, tak musíme prostě trošičku tady udělat a postavit, jak oni budou stavět, protože oni jsou potom stojí a strašně rychle ubíhá čas a ty vězni by sem dorazili moc rychle a my bychom nestihli postavit to vězení. Takže základem bude asi nejdřív postavit nějakou tu příjmkovou místnost a postavit ty cely, aby mohli z té příjmkové místnosti přijít do těch cel. Takže na to bych se vrhnul jako první, takže musíme dát tady základy. A celá budova bude na principu betonu, takže to tady uděláme takhle a roztáhneme to a uděláme nám to jako budovu betonovou, kterou uděláme posaď z následujícího důvodu, to vám ukážu. Protože my když uděláme budovu tady, tak jinak by nám to takhle nešlo. Tak my to musíme udělat takhle a ono se to spojí. V pohodě se to spojí, akorát, že nám to tady dělá trošičku neplechu. Což je trošičku problém. Trošičku větší problém. A jak toto vyřešíme, klidně? Když se nechce celý přečmávat vody. Počkat, tak to uděláme takhle. Já potřebuji ty cely, potřebuji zastřešit, takže tohle to odstraníme a dáme sem takhle ty cely a tady to potom nějak postavíme, musíme to nějak započítat jako místnost, takže ji dáme zatím pocať. Takhle se jo, a je to vyřešený problém, byl vyřešen. Šlo to takhle jednoduše, takže tady to musíme dát až pocať. Takhle. Takže to máme ty základní místnosti, které nám udělají jenom ty obvodové zdi a my si budeme muset tady ty zdi potom ještě dodělat, ale to si ukážeme jak. Následně tady musíme dát do těch místností nějaký dveře, aby oni, protože oni když to postaví, tak se tam zabarikádují, oni můžou ven a dělat strašný problémy, což jako vy, kdybyste nemohli ven, tak taky budete dělat problémy, že ano. Takže tady dáme dvoje dveře, hned naproti dáme takhle taky dveře. Tak a tady můžete vidět, že musíme dát taky dveře, tak. Tady dáme dveře, tady dáme dveře. Jo, takže takhle budeme mít dveře, tady budou taky dveře. A tady dáme dveře jenom pro zaměstnance. Tak. Což bychom mohli pomaličku spustit hru, aby tady ty dojeli a mohli už začít stavět. My si zatím tady jim dáme za úkol postavit ten zbytek.
Což dáme zase tady, ne, špatně základy, zase betonová, uděláme to všechno z betonu, protože to je podle mě takový nejlepší materiál. Takhle. Tak teda. A takhle bych to udělal. Ne, takže musíme tady někde nějaká, to jsme problémy, takhle, tak. Takže, teď budeme mít takový ty základy, obrysy těch budov. Trošičku to zrychlíme vymakali, protože my jsme si to udělali moc brzo zase. Nejdřív musí vykácet stromečky, tady vyloží materiály, ježišmano, to je kamionu. Tak a jak můžete vidět, tak když oni nám to tady začnou stavět, tak vidíte, že máme docela málo peněz a že by nám to nevystačilo, protože už jsme utratili nějakých 22 000, takže si musíme založit nějaký mise. Což mise ty najdeme tady a granty. V grantech si vlastně můžeme vybrat nějaký jednotlivý mise, což je třeba tady to základní detekční centrum, to si můžeme dát, protože tam je postavit společenskou celu, což uděláme, postavit sprchu, to uděláme taky, postavit dvůr, postavit kuchyň, to už máme v plánu, jídelnu máme taky v plánu a aspoň 2 strážné a 2 kuchaře. Což si vzít můžeme, což nám připíše, kolik nám to připíše, 20 000. A potom tady program na zlepšení pracovních podmínek, to je postav klubovnu, aspoň blablabla. Teď dáme si asi tady to postav, kde je kanceláře, najmy správce vězení, zpřístupní 2 věznice, finance, najmy účetní. Takže to bychom mohli tady to, takže tak. Tak a vidíte, a teď nám to tady dostává zase do toho problému, že jsme se moc dlouho dívali na to. Takže si to zase stopne a takže jsme si přidali ty peníze a můžeme teď tady jednotlivé místnosti postavit. Ale máme tady menší problém, že vidíte, že nám tady blikají ty světla. Takže my potřebujeme elektřinu. Elektřinu zajistíme tak, že si zmáčkneme na rozvody a dáme třeba sem dáme. Já bych ho dal až sem. Uvidíme. Dáme to sem nikam. Ne, dáme to sem. Nakonec jsme si... Ne. Sem. Mně se to spíš líbí tady. Takže tady máme ten transformátor, ale jelikož ta elektřina se určitě nebude šířit tady někde vzduchem, tak musíme tam dát kabely. Takže kabely zařídíme takto, že je zavedeme sem pocať, tak. A kudy vlastně potáhneme, tak tam to bude svítit, ono to má nějakou dostupnost. Myslím, že snad tady to by mělo osvítit ty místnosti. Tady přes ty dveře to hodíme takhle přes do těch cel. A musíme vlastně osvítit celý ten prostor. Takže takhle tady všude natáhneme tu elektřinu, ta je docela důležitá. Tady bych dal takhle tu elektřinu podsaď, tak. Do té zdi, což by nám vyřešilo problém s elektřinou, ještě radši dám takhle podsaď. Takhle, tak. Takhle. Což by neměl být problém, takže už je zase necháme pracovat trošičku. A my si zatím tady rozvrhneme ty místnosti. Tady musíme ještě dát dveře a dveře tady dáme. Velký vězenský bych tam dal, protože tam se bude chodit hodně. Takže tady máme velký vězenský dveře, který bych dal takhle pocať sem, takhle bych je dal. Tak. Tady musíme dát dveře pro zaměstnance, protože tady bude ta kuchyň. Ty dáme takhle, a ne, já je dám pocať, já je dám sem, takhle dáme dveře pro zaměstnance. Tak a teď si musíme taky postavit ty zdi jednotlivých místností. Oni nám zatím budou tady stavět a my si postavíme zdi. Takže tady postavíme do té kuchyně. Tak, tady rozdělíme ty kanceláře, což bude tady. Tady. Takhle. Tak. A je vlastně budou stavět tam blbý trubky. Tak. Tady nebudou vlastně zdi, protože tam budou ty dveře. To nepotřebuju, tady to, tak. Tam si tady načrtneme ty naše cely. Udělal jsem to takhle, dřív jsem je dělal jinak, ale zjistil jsem, že ono vlastně to zabere moc místa a takhle tam udělám o celou jednu celu víc, což jsem si moc nepomohl, ale furt je to lepší a nezabere to tolik místa. Tady to jsem udělal, aby ta budova byla trošičku propojená, protože takhle by nedělalo dobrotu. Tak, tak, tak.
Zatím to zvládáme docela dobře. Mají co stavět. A tady je, vidíte, chyba, jakože jelikož ty lidi v tom kvádru si určitě nebudou skákat přes zeď nebo les přes strop, tak jim tam musíme udělat taky dveře. Oni totiž neumí jako chodit přes zdi, jako to umí někteří lidé, že jo, já nepochybuju o tom, že to určitě někdo umí. Jo, to jako... Samozřejmě jsem to myslel ironicky. Takže tady máme dveře, tady všude jinak máme taky dveře, které se nám tady nezapočítaly, což mě docela sere. Takže ty dveře musíme tady znovu dát, což je zase tady blbě. Takže ty dveře dáme takhle, tak. Takhle by tady byly dobře. Takže dveře máme všude, takže se nám tady to... Elektřina už se nám pomaličku všude dělá. A jelikož jsou blbí, ještě tam nedali ten debilní ten, tak musíme počkat, než zase bude elektřina. A zatím nám to jde dobře, za 15 hodin nám přijedou vězni. Což to zatím všechno vypadá dobře. My si tady zatím, než oni to postaví, naplánujeme tu koupelnu, což bych to viděl, že tady by mohla být takhle. Tady by mohla být takhle koupelna, což by mohlo stačit, podle mě takhle velká koupelna úplně bohatě. To by mohlo bohatě stačit. Tak, potom bych chtít nějakou společnou celu, kterou někam vymyslíme, ale na to bychom se podíval až v dalším díle. Jestli budete chtít další díl, tak když tak napište do komentářů. Když myslím, že si ještě jeden díl uděláme, protože tady v tom díle si určitě neukážeme všechny možnosti té hry. Což si neukážeme ani v tom druhém díle, ale tam už se to přece jenom trošičku oživí. Takže uvidíme. Ale ty sprchy jsou docela důležitý, oni jsou na to docela hákliví. A ty dveře bych tam potřeboval jakože dát. A už nám dali elektřinu, vidíte, že se trošičku osvětlujeme. Akorát se omlouvám, že za to, že po potahu jsem trošičku víc nachcípaný. Ale to teď nebudeme řešit. Tak a jelikož máme málo času, za 15 hodin nám přijedou ty vězni, tak si tady zatím uděláme tu místnost, jelikož už ji máme hotovou. Takže si uděláme různé místnosti. Místnosti se vlastně dělají tak, že si označíte, co potřebujete. My potřebujeme, aby se nám tady přijímali ty vězni, takže si to označíme. A takhle si tady označíme ten prostor. A tady nám to ukazuje příjem. No ale jelikož nám to tady ukazuje, můžete vidět, že nám tady bliká takový vykřičník, tak na ten jakoby ukážeme, nebo ukážeme někam kamkoliv do toho prostoru. A tady se nám zobrazí v té tabulce, co to potřebuje, že to potřebuje být pod střechou, což máme splněný, že potřebujeme psací stůl, potřebujeme stůl a židli. Takže psací stůl máme někde tady, tady máme židlu, takže židlu si dáme sem. Psací stůl, tady máme stůl, ten budeme potřebovat taky, takže stolečky dáme sem. Se můžeme dát ještě jeden, nemůžeme dát sem stoleček, takže můžeme dát, takhle by jeden stoleček bude stačit podle mě. Tak. Stůl do prdelky, jsem ho dal trošičku na druhou stranu a to je vlastně všechno, co potřebujeme. Já bych tam dal ještě lavicu, ale tu asi nepotřebujeme, ale dáme ji sem tu lavicu. Tak celý, jak můžete vidět, tak máme hotové cely, což nám ukazuje další možnost. Já se tam podívám, za jak dlouho nám přijdou ty vězni, za 9 hodin, takže si uděláme cely a kuchyň. Takže já si to tady trošičku asi pozastavím, protože to utíká strašně moc rychle, ono to poznáte. To nepřipadá, ale fakt to utíká strašně moc rychle. A my potřebujeme kuchyň hlavně udělat. Takže tady dáme kuchyň. Tady bude kuchyň a tady bude jídelna. A už nám to zase taky svítí ten vykřičník blbej debilní. Takže jídelna. Takže tady si dáme rozvody, dáme si tady, jo, to blbno, taky blbej. Potřebujeme kuchyň, potřebujeme to mít pod střechou, což by mělo být pod střechou, což nevím, co je tady za problém, protože to pod střechou je. Ale sporák, lednice, dřez, takže my potřebujeme sporák. Tady máme dřez, který je docela dost velký, to s tím jsem nepočítal. Sporák.
Tady můžeme dát sem. A lednicu můžeme dát sem. Trošičku jsem nepočítal s tím, že to bude tak velký, ale dejme tomu. Trošičku se nám to, aspoň se nám to tam trošičku vešlo. Tak a tady potřebujeme servírovací stůl, tady ty lavice velký, aby měli kde sedět. Servírovací stůl bude tady, takže lavice uděláme, máme zatím malinkou kuchyni, takže sem dáme ty lavice. Tak, a dáme si sem ten servírovací stůl, který je docela taky totálně dost velký. Takže ještě, že vám to tady takhle krásně vyšlo, což jako jsem nečekal, což máme vybavený ty kuchyně, takže to můžeme dát zatím pokračovat, aby už oni pracovali. A my si zatím připravíme ty cely. Takže si dáme opět místnosti, zmáčkneme tady na celu a označíme si ty cely, může takhle přes celý, tak. Což máme. Ještě potřebujeme dveře tam dát, s tím jsme nepočítali. No, my jsme s tím počítali, ale nečekal jsem to, že jsem je tam nedal. Takže jedny dveře tak, tady taky potřebuji dveře, tady taky, tady taky, tady taky, tady taky, tady taky, tady taky, tady taky a tady taky. Takže tady potřebujeme všude dveře, které tam už jsou. Takže dveře máme. Tak, teď budeme potřebovat, co tam potřebujeme? Potřebujeme, aby tam byl záchod a postel. Takže záchod, ten máme tady, takže všude dáme záchod, dáme to tady do toho, aby na něj nikdo nečuměl. Tady dáme, tady taky záchod, tady záchod, tady záchod, tady záchod, tady taky záchod. Tady záchod, tady záchod, tady záchod, tady záchod, tady záchod. Teď si dáváme postel. Tady postel, tady postel, tady postel, tady postel. Tady postel a máme tady problém. Slyšeli jste ten zvuk, to nám spadnul tady ta věcička, ten transformátor a je to tím důvodem, že jsme to přetížili a potřebujeme moc elektriky, takže my musíme teď strašně moc rychle. Musíme tam dát další elektriku, což jsou tady ty kondenzátory, takže si sem dám 3 kondenzátory, snad budou stačit, myslím, že by měly, dáme sem takhle 4. By měly bohatě stačit, si myslím. Takže rychle pro ně běžte, nebo tady budeme bez elektriky, což není dobrý. Tady se nám pomaličku montují celý, který bychom měli mít za chvilku hotový. Jídelna máme hotovo, tady. A další problém. Další problém je to, že jídelna potřebuje vodu. Takže vodu vyřešíme tím způsobem, že si opět zmáčkneme na rozvody a tady můžete vidět vodárnu. Takže vodárnu si šoupneme někam semhle. Já bych jí dal sem dolů, vůbec bych se toho nebál. A jelikož voda taky neumí lítat, jakože bylo, jako můžete ji přenášet vzduchem, ale nedělalo by to asi dobrotu. Tak si ji vytáhneme takhle dovnitř. A já bych to udělal spíš takhle dovnitř ji vytáhnu. Aba ne, já to udělám jinak, Já si ji vytáhnu dovnitř takhle, tudy má. Vezmeme tu vedle ty elektriky. Takhle. Vlastně tady nepotřebujeme, tady jdeš bohatě stačí, když si tam dáme ty úzké trubky. Což by neměl být problém, tak. A rovnou si to natáhneme tady k těm vězňům, protože ty budou potřebovat na ten záchod. Takže to rovnou uděláme tak. A jelikož tady budeme mít sprchy, tak většinou do sprchy se potřebuje taky voda. Nechci být chytrej, ale určitě to tak bude, že ve sprše bude muset být voda. Tak, už nám tady pomaličku se pracuje, což vodu máme tady, takže v pohodě. Rovnou si ty trubky zatáhneme na ten náš budoucí záchod, který bude tady, tady bude záchod, ono by nebylo špatně to táhnout tady, takhle odsaď, což tady, ale tady to takhle natáhneme, sem si dáme ty větší trubky. Tak, dobrý, což vlastně tady bude taky záchod, tady většinou bývají taky záchody, tady taky bude záchod, tady taky bude záchod. Takže tady bude potom ta koupelna, tady oni zatím makají, takže makejte chlapci.
Já si prozatím dám nějaký 2 zaměstnance už, teda 2 kuchaře, takže jeden kuchař, druhý kuchař. Tady už nám to dali, takže my tady narveme, to dáme zapnout a mělo by to všech fungovat. Vypadá to, že to funguje. Za 4 hodiny nám přijedou vězni, což je úplně v pohodě, což tady není úplně všechno v pohodě, což tady jako chyba nějaká. Tady už jsou postele. Jo, aha, já jsem tady nedal ty postele. Takže tady budeme muset dát postýlku takhle, tady, tak, což by neměl být žádný problém. Tak. No, tak to by bylo. Tak, a vrhneme se tady na ty kanceláře. Podíváme si ty kanclíky, když máme ještě chvilku ještě. Teď ještě najít ty kanceláře, kde už určitě vidíte, já ne. Takže musíme kancelář, tady je kancelář, no jasný. Teď to ještě tušňivou to. Takhle, to je kanceláře. Tak. No. Nevím, co to je ta expedice, ale to bude podle mě nějaký vstup, tak to si můžeme dát expedici klidně sem, to není nějaký problém. Tak a kanceláře, co potřebuje kancelář? Kancelář potřebuje kartotéku, židle a psací stůl. A jej, tady vidím problém, jistý, který jsme ještě nedodělali. Teď se si všimnul plot. My sem dáme ještě plot, rychle než nám přijdou první vězni. A tady si dáme ty možnosti, objekty. Tady si dáme psací stůl, což bude tady, psací stůl, 1, 2, 3. Židlu, bez té by to nešlo, protože oni neumí stát, musí sedět, takže tady je židla. Kartotéku jim dáme 1, 2, 3 a to by bylo, tak. Tak to máme. Ještě bychom mohli udělat v rychlosti tu sprchu. Že sprchu uděláme takhle, uděláme zde základy, betonová budova, takhle tady bude ta sprcha. Tak za dlouho nám přijdou vězni, už si najmeme nějaký ty strážní. Takže strážní, takže 1, 2, 3, 4, 5, dáme teď strážný a já bych dal 6. A vidíte, to jsem zrovna měl dobře vypočítaný, zrovna přijeli ty vězni. Což znamená, že nám to zaprvé že nám začíná už ta naše hlavní práce. Tady nepochopím, proč jakože nejsou hotový ty rozvody. Aha, vím, proč to není, protože tady musí být elektrický kabel navedený do toho, což jistý blbec nemohl udělat do téhle doby, jelikož na to zapomněl. A takže děláme honem, ať už ta voda tady všude je, protože to není, to je to zcela, ano. Takže musíme udělat další věc, což je, až nám postaví tady ten plot. Říkám, jako je to docela, se to blbě stíhá, protože my máme takovou malou věznici, ještě nejsme hotoví, už tady máme vězně, který už tady policajti odvádí do svého vězení. Což jako trošičku nestíháme dodělat, tady ještě chybí trubky, což je docela problém, protože tady ty blbci nedokážou udělat ještě tu elektriku, tady ještě nám neudělali plot, takže my nemůžeme udělat přístup do jídelny, což je taky chyba. Tady to zatím zruším, protože oni by nedělali ty blbci tady té elektrické rozvody. Ježišmarja, všechno jim to utíká, tak ano, pomalu. Ano, už tam udělej tu elektriku, dělej. Tadyhle jsou postele, nechápu, proč nemůžou to doma. Tak dělej.
Počkej, tady jim to dáme odemčeno, protože oni, když to mají zamčený, tak oni by tady jinak neprošli. Což je potom průser. Potřebujeme, aby už konečně tady zavedli tu elektriku, aby už konečně šla ta debilní voda. A já nejsem k dispozici žádný vězni a co já s tím, ale potřebuji, aby mi tady postavili ten plus, protože ono se mi to zase jinak neuzná na tu blbou debilní půdu a jsme úplně v hajzlu. Což voda už by měla být, jo. Takže voda už máme funkční vodu, což je v pohodě. Teď by bylo dobré, kdybyste začali stavět ten plot. Jo, nekecej, už se vrhnuli na ten plot, takže to by mohlo být už cajk. Ano, teď tam dají, ten tam nese záchod, teď tady zatím není nějak moc práce. Můžete, že máme 10 cel, máme 8 vězňů, takže my si zatím vypneme další příjem vězňů, což uděláme tady hlášení. Tady příjem a tady to úplně všechno stáhneme dolů, protože zatím nemáme dostatek cel na to, aby jsme mohli další vězně. Tady furt nosí postele debilní. Což je docela průser. Tady je blbý, že ze začátku, než projdeme nějakým výzkumem zase, což hele, tady můžeme vlastně najmout zaměstnance, což je náš správce. Což vlastně, jak to, že to je blokováno. Tak, vlastně, protože tam není vidět, ale mohu si vybrat tu správnou kancelář úplně vzadu, kam se to mohl prodat. Takže to není zase tak blbý, jak to vypadá. A vlastně se nám odemknou výzkumy, na které se podíváme v dalším dílu. Na výzkumy. Teď to máme hotový, plot máme hotový, takže si tady vlastně můžeme teoreticky už udělat tu místnost, což je vlastně dvůr. A dvůr najdeme přesně tady. Tak, tady najdeme ten dvůr. Tak, což by mělo být v pohodě, teoreticky. Jak to, že zabezpečení aspoň jedními dveřmi? Jo, už vím, co tam je asi za problém. Už pomaličku necháme tady normální. Furt nic, paník. Tak, jo, už to jde, už se to uznalo. Takže jídelná, všechno máme v pohodě. Vězně už tady máme. V celku ještě se podíváme, jak postavíme tu. Tak. A nebo ne, necháme to až na příště. Takže tímto já bych se s váma rozloučil, máme tady nějaký základy, máme postavenou základní věznici. Celý tady máme hotový, v příštím dílem se podíváme nějak na ty výzkumy a podíváme se tady, jak postavit tu, jak se tomu nadává, tu koupelnu, to si nemohu vůbec vzpomenout. Takže tímto bych to ukončil, já děkuju za shlédnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, zanechte like, budu rád, když napíšete do komentářů, jestli chcete další díly, pokud chcete další díly, tak můžeme to rozšiřovat postupně, až to dotáhneme na nějaký ty největší zločince, můžeme tam potom udělat popravní místnost a prostě tady ty, můžeme si s tím vyhrát co nejvíc to jde. Já se teda loučím a zatím ahoj.